jdem na vlak. A tady to je širší, no oni, já jsem najížděl, jak tam byly ještě ty víc. No. Někdo to obral zrcátkem. A jdem. Když nebudeš cukat volantem, tak se tam vejdeš. Že pojedeme ve 40, protože 25 je ten vedle nás. No. Nemáš co utrhnout. Nemáš co utrhnout, že nemáš co utrhnout, že můžeš jet. No jo, vole, nejde o to utrhnout, ale nechci kodovaný ty, vole, krátky, vole, příště. Tak máš zrcátka, ne? Já jsem říkal, že takhle, vole. Ale i couvám, já jsem dožil okno. A couvám vlastně na to, že jo, že mám lepší odhad. A vím, kdy to mám zlomit a všechno, když šumí do zrcátek, vím,